Ahoj, já jsem Martina Lancingerová a jsem autorka blogu vařeniště.cz. Dneska pro vás připravím grilovaný hermelín s levandulovým medem s citrusem a sušenými švestkami v portském víně. Takže my se pustíme hned do věci. Nakrájíme si tady švestky, které vlastně budeme restovat, marinovat spolu s portským vínem a citronovou kůrou. Ještě bych ráda řekla, že vlastně tento recept budeme grilovat na grilu, který jsem díky tomuto receptu vlastně vyhrála. Takže to je důvod, proč byste si měli tento recept udělat. Máme tady 3 hermelíny, takže si nakrájíme třeba tak 2-3 větší hrsti švestek sušených. Ty kousky nemusí být moc malé, stačí tak jenom, aby vlastně byly jenom drobnější, aby se vešly do toho sýra, až ho budeme plnit. Tak tady máme nakrájené švestky na drobné kousky, přidáme si je do pánve a zalijeme portským vínem. Neříkám množství, protože jelikož vlastně máme tak i odhadem ty švestky, tak prostě, aby byly vlastně ponořené, budeme to pomalinku prohřívat spolu s citronovou kůrou. To množství také záleží na vás, jelikož každý má ty chutě trošičku jiné. Já mám třeba radši výraznější chuť citronu, nikdo to rád nemá, takže se řiďte podle svých chutí. Tak švestky se nám tady pomalu začínají vařit. A my počkáme, než se nám vypaří trochu toho portského vína, aby nám vlastně pak ta šťáva nerozmáčela ten sýr uvnitř. Než se nám švestky svaří, tak si můžeme připravit citronovou šťávu na náš levandulový med. Tak a my tady máme připravenou citronovou šťávu, se kterou budeme dále pracovat v levandulovém medu, ale teď si tady odstavíme naše švestky, z nich už se vyvařilo portské víno a přendáme si na sporák citronovou šťávu. K citronové šťávě přidáme asi stejné množství medu, stejně tak olivový olej a vlastně pomalu rozpouštíme spolu s levandulí, kterou tady máme připravenou na ovonění. Takže si můžete být jistí, že levandule nepatří jenom do zahrady, ale určitě se skvěle hodí i do kuchyně. A pomalu vlastně promícháváme. Chtěla bych připomenout, že med se nesmí vařit, ale pomalu jenom prohříváme. Takže pokud cítíme, že se nám pomalu začíná vařit a jde z něj kouř, tak jenom takhle odstavíme, promícháme a opět zase vrátíme na sporák. Tak my jsme si tady připravili naši medovou zálivku z levandulí. Jak si můžeme všimnout, tak jsou tam i kvítky levandule, což určitě nevadí, akorát to zvýrazní chuťový dojem. Než nám tato zálivka vychladne spolu se švestkami, tak si připravím hermelíny na naplnění. Plně jednoduše se hermelíny překrojíme v půl. A vnitřek lehce vydlabeme. Já ze sýru vydlabávám obě poloviny, jelikož se tam pak vejde víc náplně. Tak máme připravený hermelín a my se do něj můžeme dát švestky, které jsme si svařili s portským vínem a citronovou kůrou. Švestky narovnáme na střed a kraje necháme trochu volné, aby nám vlastně dolehly ty strany toho sýra na sebe. Tak přiklopíme. Ještě než nám vychladne naše zálivka, tak si nakrájíme pekanové ořechy. Nakrájíme si je na drobno a sýr potom posypeme. Takže my tady máme připravený sýr. Vezmeme si levandulovou zálivku a lehce si sýr potřeme. Posypeme ořechy. Já jsem zvolila pekanové ořechy, ale můžete například také zvolit vlašské ořechy, lískové, takové, jaké máte rádi. Tak a sýr zabalíme. Můžeme ho nechat ve staniolu, ve kterém je, ale já si ještě vezmu alobal, aby nám nevytek. Sýry máme naplněné, máme je zabalené v alobalu a můžeme jít pomalu grilovat. Sýry grillujeme, dokud nejsou na stisk měkké, ale ne zase tolik měkké, aby se nám úplně neroztekly. Zkontrolujeme si naše sýry, jestli už jsou měkké. Já bych řekla, že už je máme rozpečené a pomalu se přendáme na talíře. Podíváme se na naše sýry.
A vidím, že už je krásně udělaný. A je měkký. A tohle je náš grilovaný hermelín s levandulovým medem a sušenými švestkami v portském víně.